EEG vyšetření je standardní neinvazivní metodou funkčního vyšetření elektrické aktivity mozku, která je snímána elektrodami z povrchu hlavy. Na vyšetření je potřeba se připravit. Den před vyšetřením si umýte vlasy klasickým šamponem bez kondicionéru, nepoužijte ani žádné tužidla nebo gel k sušení a tvarování účesů. Vyšetření EEG provádí speciálně vyškolená zdravotní sestra. Délka vyšetření trvá přibližně 45 minut. Vyšetření není bolestivé, je naprosto neinvazivní. Zdravotní sestra vám nasadí elastickou čepičku s elektrodami, aplikuje vodivý gel a připojí kabel do elektrody k přístroji. Vyšetření může probíhat v leže, v případě potřeby lze vyšetření provést v sedě. Sestra vám zadá jednoduché úkoly, jako otevřte oči, zavřít oči, dýchat nosem a podobně. Indikace k vyšetření EEG jsou epilepsie a jiná záchvatová onemocnění, bezvědomí, poruchy spánku a chování, úrazy hlavy, cévní mozkové příhody a jiné cévní onemocnění mozku, nádory mozku nebo záněty mozku, poruchy paměti a demence. Po ukončení vyšetření jeho výsledky zhodnotí lékař. Vyšetření EEG nelze provádět po některých úrazech hlavy, kdy nelze umístit elektrody.